Přátelé, parkovací challenge. Jsem se jako narodil s tím, to jak s balonem u nohy. Jdeme na to. Tak 3, 2, 1, akce. Dár. Ručku hlavně nesi. Říkám. To mi tam vždycky manželka ukazuje. Ho. Přátelé, tak jste to viděli, kdyby každý parkoval jak já, tak vůbec nejsou policajti. Vážení přátelé, teď vám ukážu první ligu v parkování. Tak 3, 2, 1, start. Teda doufám. Přátelé, on mu ještě hoří vajgl v autoškole, takže no, to musím mě rozjet. To nikdy tak. Ježišmarja, ty vole. Ty vole. To je bez šance. Ne, to odřeš. Díky moc a to mi ještě do toho švat zarakecal.